Čus lidi, vítám vás u mý první nový série z Minecraftu. Natáčím s kamarádem Tom Show. Kuk, čau. Spavnuli jsme se někde tady. Tady někde u té vody. Ale prase, já ho zabiju. Je tady hodně, jsou tady hodně ty prasata. Půjdem si vykutat nějaký stromy hned ze začátku. Radši. A potom půjdeme hledat... Je sluníčko. Prostě to, něco hledat. No, třeba nějaký jeskyně a tak. No tak radši to hned za to, protože... No nevím, no. Radši, aby nám... Hlavně ty břízy bych hned jakoby zase zasadil. Protože asi taky na něco je budeme potřebovat. No prostě tak. Máš krafťák, nebo ho mám udělat? Já ho udělám. Ne, tak já už mám, no tak já to udělám. Udělám i potom nějaký, počkej. No, tady jsem to položil. Tak, udělám se dřevěný krumpáč. Hádneš, co se mi stalo? Ne, nevím. No, mám tady prostě bugy, no, musím se kat dřevo asi třikrát. A zase se mi minimalizoval Minecraft, takže tam bude chvilku vystřihnutej asi. Mhm. No tak já tady nakutám nějaký toto, nějaký ten kámen. Se mi to laguje nějak, protože teď na to. Co bysme si snížili? Já si snížím to dohled. No, dohled je k ničemu. No, není nikdy, jo, tak to je jedno. No, tak aby jsme měli na nějaký to základní kameny vybavení s tou nový obl. A potom na aspoň jednu pec. Hele, voda. To nechce vodu. No, počkej. No, dobrý. Jsi se tady pěkně zabednil. Tak já už mám toho dřeva dost teda, tohodle. Tak zatím můžeš udělat... Ne, voda. Zatím můžeš udělat čestu. Ne? Jo, já to udělám. Jenom sem někam zasadím ten strom, no třeba to dopadá. Tak, no, tady tak. Ho taky zasadím, já ho zasadím někam. No, zasaď to, ale... chceš udělat sekeru nebo něco takového? Tady máš sekeru? Jo, přímo takhle, to je dobrý. No, takže mám to, jsem udělal velikou. Já tam zase dám tady máš sekeru, vem si tu sekeru. Kde? Tady máš krumpáč. Jo, taky se mi hodí. Ale, no, já to dám do tý. Tady máš lopatu, ber lopatu, dělej. Tak to dávej do tý truhly. Tak já teď vyrábím, že jo. Tady máš meč, jeden se tak to dávej do tý truhly, protože okay. Já jdu tady No, já jdu skácet ty břízy. Ježiši! No to je jedno. O, krumpáč není někdy dost. Tak. Počkej, tenhle spálíme, hodně se tohle. Omylem jsem vyrobil baton, tlačítko. Chtěl by to taky najít ovce, ať tady to nemusíme čekat, než přejde. Jo, no, to je... Já jdu nějaký dobrý nápad. Najít. Co? Hej, našel jsem to, šíp a kosti. Jo? A hodně koní, ale hej, fakt hodně. Tak si, hej, pojď hej, si. Hej, tady jsou dva černý, úplně stejný, potom ten flekatej černej, co se ti líbí. Jo, ten strašně pěkný, to chci já. A potom ještě jednoho flekatýho něco, taky ten černý, ale je víc flekatej. Jo? A nějaký prasata, no. Ne. Je tak zabij prasata. Aha. Počkej. Jo, ale počkej. My budeme, no, já jsem ti ho ochlčil, má náhodou hodně srdíček. Potom ten flekatej, ten má stejně srdíček, jak tam ten. Hele, tohle má kolik. Hej, tak tohle černýho si zamlouvám já. Je úplně černý a má 2, 4, 6, 8 srdíček. Nebude dobrý. V běhu.
budem si je muset nějak to potom sem nějak vyzvednout. No, ale taky ty, že jo, sedla. Teď jsem našel, ne. No, něco jsem prostě našel. Prasata, prasata. Je taky dobrý, že jsme celkem i blízko u toho, u sněžního biomu, protože se taky bude hodit to tmavý dřevo. A tak. No, tak asi hej, prase, hele, slepička. Ne, pavouku, neboď na mě zl... Ty vo. Hej, proč po mně jde pavouk, když je den? Neflax, ho? Ne. Dobře, nevím. Hej, creeper, našel jsem jeskyni. Tak. Hej, tak se pojď vrátit. Já to jdu upeču. Já se vracím, ale já nevím kudy. Jo, hele, tady jsou prasata. Počkej, já možná budu... Hej, já nemůžu běhat. Tady zatím upeču nějaký maso, ale bohužel dřevem, protože to... Jo, já už tě vidím, takže už tady někde, já si to tady označím hlínou. Prostě tudy má, půjdeš potom jenom rovně. A tam bude ta jeskyně, já se tam potom do ní to... Hodilo by se uhlí, aby jsme nemuseli zbytečně takhle plejtvat dřevem. Počkej, já si vezmu krumpáč. Chtělo... Ne, já si vezmu meč a jdu někoho zabijet. Třeba to prase. Takže budem potřebovat jídlo. Já jsem od ní nic nedostal. No, jo, dobrý, tři kotlety. Nebo takzvaně, jak se to jmenuje? Nevím, jak se to čte. Počkej, já už tady mám maso, tak v peci se peče maso, tak kde bys měl hlad? No a tady teď to syrový. Ne, tak to dej do pece, ne? No to je jedno, já jsem chtěl běhat, tady je toho hodně, tak teď tě zabiju. Hej, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jenom jedno, jo. Počkej. No, tady byly dvě. Hej, počkej, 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 pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jo, to bude hodně. I chtělo by to... Hej, tak je, počkej, uděláme to... Jdu na těži hlínu. Zatím jsem na noc, počkej. Ou, za chvíli bude zapálit sluníčko, tak já nakopu nějakou hlínu. A uděláme si zatím nějakou hliněnou prostě boudu. No udělej to okolo řípece a ty. No přesně. Jo, ne, no, jo. Hej, mám tady po zabije všechny prasata. Jo, ne, dvě najde bychom, že jo? Jo, aby jasný. Aby jsme když tak měli nějaký. Hej, pasem. No, nic. No, tak jo, tady to už jenom vidím jedno, takže... No, pár prostě jich, někde dvě jsou někde jen. Prostě dál. Jo, tady ještě vidím nějaký jedno. Prostě nech. No, dvě jsem nechal, ale jsou někde dál. No, o trošku, no. Myslím, že jsem, jo. Jo, jsou tu tři, takže toho ještě můžu zabít. Ale tamhle další. No na něco nám to vydrží, no. No já nemám sekeru. No to je jedno, hele stav. Hej, ale někde, je tady někde vchod. No to se potom dořeší, no tak já ho sem už dělám. No tak rovnou vyrob dřevěný dveře a dej tam dveře. Jo. No to je dobrý vchod. Takže to dám sem, vezmu si tohle. Vyrobím dveře. Tak, tak. No a... Už mám nějaký semínka. Co jinak jako... Jo hej, potom až najdem železo. No, to vlastně nemusíme takhle, no to je jedno. Ty máš ty dveře. Tady? Já už jsem je tam dal. Počkej. Já jsem vzal zbylou hlínu, co jsem našel tady a pomůžu ti. Uděláme to takhle to. Co? Počkej. Uděláme to takhle menší jako, že to bude mít hned nad hlavou, nebo ještě... Jo, tak jako s tím se nebudem párat s takovou zabitkou, že já blbou. No, tak já už nemám nic. Jenom na přežití. No už je noc. Au! A potom bys to se hodili najít ty ovce. Hej, máš nějaký torče? No a kde bych je sebral?
Tak počkej, uděláme. Jak se dělá to uhlí z toho? Čárkou, jo, tak počkej. Tak to vyhodíme maso, dáme tam toto. Já nevím, budeme mít 4 torčky, no počkej, a já to možná zjistím, že se to dělá takhle, ne, tak ne. Ty blbče, já už to dělám. Jo, vlastně to musíš v tomhle tom, jasný. Dáme tam zpátky maso. Hej, máš hlad? Počkej, ne, to je můj meč, to je můj meč. No, tak udělej to. Měli jsme najít ty ovce. Měli, no. A tak to potřebujeme 6, když jsme 2, no. Počkej. No, dej to okolo, no, ať se tady nespavnu. Jí mám jenom 2 už, no to jedno. Ve hodě snad moc sebou, no, tak. Tak. Tak počkej, já všechno hledím si do toho. Nechám si... Já taky mám všechno uklizený. No a... Ok, já nevím, co budem dělat. Pojď kopat, tady, vidíš, ne, venku. Jo, počkej, já si vezmu krumpáč a meč. Jo, hej, a vypal ještě nějaký ten šárkou. Ale z čeho? Jo, tady jsou 4. Z kterovýho dřeva, protože budem potřebovat, no hej, budem prostě tady takhle níž. No, budu mít jenom 4. No, to je málo, udělej no, víc. Já, no, tak já to udělám ještě z té břízy. No, jo, to si pak nejde. Tak. Počkej, máme tady, jo, tady. Oh, tak počkáme, až se to udělá. Co vyrobíme? Tak. No, z té břízy to udělám jenom dvakrát. Ne, aby nám zbylo... Ne, tak udělej co nejvíc, že? Ne, aby nám zbylo 8 tady z té břízy, není moc. Tak udělám ještě takhle. No, tak takhle. To se natěží. Ale... Jako hodilo už by se nějaký třeba železo nebo to uhlí. Počkej, tady není nic. Už mám 16 toho a já to hodím. No to je... no. Z čeho mám udělat to? Co? Tak já to udělám z tohohle. Co z čeho udělat? No, ty prkna a udělat ty. Tak jak chci pecek, ale jako hodilo by se už jako něco. Joj. Dobrý. Ej, já to zase. Tak jsem vejšce. Jsem vejšce na. To bude za chvilku. 7. Co? Hej, jo, kam jsem dal ty masa? Jo, ty masa se už asi udělaly. Hej, někde tady je zombík. U tebe. Ale to je ten malinký, ne? Aha. No já nesnáším, ty malí, ty jsou rychlí. Jo, No, to máme 40 hej, torček. Jo, konečně. Tak každý si vezme 20 torček. Hej, o, ne, přines ještě nějaký tyčky, styky. Kolik? Já nevím. Jsme všechny, tady máme 13. No, hej, dobrý, já nevylezu, já se bojím toho malýho. Kde seš v té jeskyni? Tady. Ty si vidíš můj nick. Nevidím. Jsi v té jeskyni prostě? Jo, jak jsem tam kopal. Já jsem tam už nějaký ty torče. A ještě jak se vytěžíme. Ne, hej, přines ještě krumpáče. Hej, jak tady mám jako slíz, to spadnu. Ne, tak jsem nelez, že jo, já tady kopu uhlí. No ale tak musíme udělat nějaký schůdky, ne? Ježiš, ty takhle budem, to ne. Máš krumpáč, hoď mi krumpáč. Hej, počkej, já ti hodím ještě nějaký ty, ať to tam osvětlíš. Hoď mi styky. Já mám 20 uhlího. O, něco jsem ti hodil. Jo, styky. No, tak už nemusíš. No, si to necháme na potom, že jo. Máš to dole. Jo, teď jo. No, tak. Štěrk si to vykopáme. Jo. Se nám třeba bude hodit na nějaký cesty, nebo tak. Sorry. Hej, ty tady děláš čím dál větší díru, já nemůžu jít nahoru, já nemám krumpáč. No. Nech si nějaký krumpáč, jo, já to tady nebudu kopat rukou. No, teď to kopu úplně. Hej! Pochopíš, že se nevrátíme nahoru. Ale vrátíme, no už mi prd krumpáč. No tak to jsi dobrý, počkej. Hej, pomoc.
Hej, jako, ty jsi dobrý. Adios, dias. Hej, nemusíš mě tady zakopávat. Tak dělaj, vylez, to jsou schody. Hej, můžem potom udělat to. Já ti to všechno hážu. Můžem potom udělat z toho, jak se to jmenuje. No a co? Jmenuje se to Flint. Můžem udělat ten zapalovač. Flint and Steel? Já tady mám jenom Flint. No, ale zapalovač se jmenuje Flint and Steel. No, jasně, jo. No, ej, mě nehořej ty. Počkej, to je tady chyba. Mě nehoří. Ježiš, tady je další štěr. To bude asi out? Jo, tak to asi to dám. Já nemám lopatu, máš lopatu. Dobrý, ne. Máš lopatu? Nemám. Tak to jsme v háji. Já se vracím. No, tak dobrý. Tak pojďme do nějaký jiný, tady to nevypadá nějak nadějně. Už tady další. Tak taky musíme do nějaký hloubky a tam už kopat rovně. Nebo najít prostě nějakou kejvku, protože tohle fakt je zbytečný. No, tak pořád je to a ještě. Já nevím, tak se koukni. 29, mám to. Hej, už je tady někde pavouk. Já nevím kde, ale někde jsem jo, a hej, asi se ještě zapomněla říct, že tohle je tvůj server, jo? Že prostě... No, je to můj server přes Hamači, no. Jako nehrajem na nikom serveru a hrajem tady takhle jen sami dva, takže to je... Ej, já ti hodil všechny ty a nemůžu vyrobit lopatu. No, tak já ti tam dám ten kámen. Počkej, já to ještě jdu osvětlit. Ej, jo, dobrý. Já no, tu lopatu vyrobím. Ale by se tady nespoudoval. Ej! Jo, hej, máme luk. Máme luk. Jo, máme i šíp jeden. Jo, já taky mám. Vypad nám z toho šulí na ten. Co se tomu říká luk. Hej, tak to je krutý. Hej, pomoc. Pavouk a ten v zlatým brnění. Bylo by to dobrý, pavouk kdyby to... Pavouk ve zlatým brnění. Ne, zombík. Jo. Ale to by bylo dobrý, kdyby z něj... Hej, co to z něj vypadlo? Uhni. Hej, bejte bo tak... No, tak jo. Hej, jo, dostal jsem to železo. Jo? A já už nemám meč. Jde po mně ten zombie. Hej, nebourej nám to. Počkej. Nebourej. Já pojím. Nebourej. Hej, to nebourá. Já vyrobím dva meče, protože ty meče budeme fakt potřebovat. Ne, tak já dojím střelím lukem. Zabiju ho lukem, ježiš, po mě jde další. Já ti to pomoct. Zapkem. Počkej, kam jdeš? Jsem tady. Armádu. Hej, nerad bych tě zabil, jako jo. Zbyly mi ty tři srdíčka, no, čtyři už. Já mám všechny. Tady je ten hajzlík. U něj, já ho zastřelím. Tak nic. Zastřelím tebe. Tak nic z ní toho dobrýho nevypadá. Ty vole! A zabij. Mě asi zabije. Nesmí! Mě asi zabije. Jo, on mě zabil. Oh shit. Dobrý. Oh shit. No to jo, oh shit, to přesně. Já mám bramborů. Jo, haj, brambory, tak to hned, hlavně to nesměs. Ne, nejsem ty. No, nejsem ty, no. Hej, takový vajíček. Počkej, takže... Hej, já to mám úplně bublý. Já to udělám, nebo já už to zasadím. Jenom někde tady před náma. Hej, ten strom tady nesmí být, ještě tady vyroste před barákem. Hele, plus, mohl by si trochu tak jako začítovat a portnout mě. Já fakt nevím, kde jsem. Já se nebudu dávat to pečko. Proč ne? Tak jenom mě portneš. Dělaj, vole. No, ale to už je podvádění. No a když to není podvádění, vole.
No to je. Co na normálních serverech taky portujem. Porty mě. Mám 8 vajíček. Ježíši, to nenajdeš, jo? Ne, to fakt jako. Já myslím, že už seš to ty, ten to, a to je pavouk. Ježíši, tady někde musí být blízko. No, no jsem tam být blízko, hej, jenže... Ne, to nejseš ty. Hej, počkej! Možná, to... jo, mám to, kámo, mám to. No, dobré. Vidíš. Kde seš, já tě nevidím. A tebe taky ne. Jo, možná jsem tě viděl, ne. No, tak ty řekneš, že mám to a... Jo, aha, to všechno z tebe. Jsem si říkal, kde jsem sebral to uhlí a tak. A tolik kamene. Počkej, tak... Aha. Já tak to nemám. Oh shit. No, tak to je fakt dobrý. Jsme někde blízko u řeky. Jo, tady je... Nebo tady je malinká řeka. Potom tady prostě hned skončíme sem. Počkej, jo. To jsme tady. Počkej, tak kam jsem to šel? Já byl beček. Když jsme byli... Teď jsem se spavnul skoro u toho, já jsem šel úplně to pryč. No vždyť jo. Já tě nevidím. Ale je tady řeka, tam já tebe taky ne, ale tady je sněžný baj. Hej, našel jsem další jeskyni. Počkej, tady určitě bude. No, tak to není jeskyně, ale mám uhlí. Ne. Ale teď ho kutat nebudu. Ne. Jo, ještě řeknu třeba, kdo ještě nemá jedna. 6.2 nebo 1.6.4, co teď vyšla, nebo nevím kdy přesně, tak se nesmí, nebo prostě udělali, že hej, ono to jde. Co jde? Víš, to nešlo. To nešlo. No, tím mečem kutat. Jako co kutat? No, třeba hlínu, víš, to nešlo. Šlo. No mně to teda nešlo. Šlo to. Ale mně to nešlo. Hej, jo, mám ovce, takže... Tak to takže, jdi. No, takže nic, no. Mi postele. Hej, to to. Jednu postel. Tady mám nic, tady je ten crafting. Co bysme mohli vycraftit? Já nemůžu zabít toho ovce. Už něco? Nemám vycraftit něco z toho železa, třeba lopatu? Lopatu ne, ne to počkej. Počkej, já možná... Ne, já už si to nepamatuju. Ne, tak takhle ne. Jak se kraftí ten? Ten flint. Flint něco. Flint and steel. Do, jakoby... když si otevřeš normálně E, inventář, no. Tak tam máš ten crafting, tak doprava dolů dáš to, steel, ten... ta flint a nahoru doleva dáš ten. Počkej, ještě jedno. Dáš železo. Doprava dolů dáš flint a no. Do... Ježiš, já umírám. No jasně, ne. No co? Počkej, já potřebuji hodem prase. Zabij ho. Jo, jasně, mám to. Zabij ho. Ještě Maria, já umřu. Mám hodně jídlo a td. A mám vlnu. Takže mám zapalovač. Teď už jenom najít nějakou jeskyni, vykutat tam obsidian, nebo vykutat železo, potom diamanty, potom obsidian a můžeme jít do pekla. No to bude ještě dlouho. Jo, já nemám vůbec představu, jak už dlouho natáčíme. Já taky ne, ale jako asi potřebuji tohle prase, Bobby. Ne! Ježíš. Já se k sobě nedostanu. Ježíš, tak se někde tady musíš potknout, ne? Počkej, co jsem to chtěl, jo. No já nevím, jak dlouho natáčíme. Jak jiné, ale že já fakt nevím, kde jsem. Tak budeme ještě natáčet asi 10 minut? Nevím. Prostě to... na Skypeu už voláme... hodinu. No, tak já nevím. Tak to už asi takových 20 minut bude, ne?
No, tak dáme trochu delší díl, 10 minut ještě bude natáčet. Třeba 30 minutové, vždyť je to tak, taky někdo natáčí 30 minut. Já vím. Ale, já to musím najít, otine. Tak to najdi, počkej, já jdu. No, najdi to a já jdu koutat do nějaký jeskyně. Já jsem měl jednu vyhlídnutou přece. Tady ne, tady, tady. Jo, ještě jídlo. Kdybys mě portnul, tak bude mít železo. Ještě ne teda, ale za chvíli. Ježíši, já tě portnu. Počkej. A už to bude jako to. Neportuj mě. Že bude to podvádění. Diváci nic neřeknou. No, jen aby. Komu by to říkali? Sami sobě třeba. Já jsem něco chtěla, shit. Nevím. Jo, jasný. Jídlo tady. Potřebuji ještě jedno. Takže vezmu třeba 10. Ještě teď se najím. Že je vždycky zabijou. Tebe zase zabili? Ne, nezabili, ale jako jsem dvakrát umřel, že? Hej, tam bude monster, takže si vezmeme ještě jeden meč, takhle to dáme. Tak, jo, ještě ty, torči. Hej, já jsem se bugnul, dobrý. Ne. Hej, tak to je dobrý bug. Jaký bug? Dobrý, nemohl jsem se dostat do baráku, nějak se bugly dveře. Co jsem to, jo, chtěl jsem tohleto. Máme to tady. No, to možná postačí. Zase ta jeskyně není tak velká. Takže musím najít tu svoji kostičku. Jo, tady už to i vyrostlo. Takže sem a tady rovně. Tak, tady by to někde mělo za chvilku pejt. Tady? Ne, tady, někde tady. Tady, já to vím. Už jsem blízko, už jsem tam. A tady byl ten creeper, ten za chvilku bouchne, jestli teda neodešel. Hej, to je dobrý, creeper, hej, už mám železo. Taky, ale... Jo, takže já mám železo. Vykutáme železo. Sice jenom dvě, ale tak lepší než ní. Já mám 3. Já už taky. Je tady ještě jsem tady viděl uhlí. Jo, uhlí barán. No jo, ale kde jsem ho viděl? Když šel jsem takhle dolů a viděl o, tam jsem to uhlí. Nebo taky jsem ho možná neviděl nic a jenom jsem to zdál. Tak to jsem asi zdál, nebo já nevím. No, jaký ne, ale tady mám železo. A lava. Hele, nebyl jsi u slepic? Možná někde, ale nevím, teď jsem v nějaký džungli. No vždyť já jsem taky v džungli. A já jsem v trhlině. Já jsem v džungli a byl jsem... hej, možná taky? Ne, to není. Možná za ní něco bude. Hej, začíná být den. Nebo možná už je. Já mám malou den zdálenost. Nebo noc? Co? Den nebo noc. No tak den a za chvilku zase začne noc. Jau, chtělo by to najít ty ovce. Já měl 4 vlny, že jsem se rozplácnul. No, tak to je dobrý. Hej, ne, to se mi zdálo, já myslel, že vidím tvoje to. Tvůj nick. Počkej, já si to na chvilku dám na větší vzdálenost, třeba tě uvidím. Počkej, já tě? Ne, no mě než se to načte, tak tě neuvidím. No to je jedno, ale kopu tady, kopu dál. Ještě abych se dokázal vrátit, tyjo. No, jako, kam zase za chvilku začne noc a my jsme přes tenhle ten den skoro nic neudělali, Ježíši Maria. No ne, no ale... Ale ty ovce! No taky hledat ovce v džungli, tyjo. Já se vracím. Zkusím. Ale v džungli jsou taky někdy ovce. No, někdy. Hej. Teď abych nešel. Ne, ježiš. Je to pír. Tam je železo, ale je strašně vysoko. Ještě tak, aspoň budem nějaký kabel.
Podle mě už je tma, protože já mám tu krátkou vzdálenost a už je u mě tma. Ty krátké vzdálenosti. Jak je normálně? Cože? Jak je? Já nevím, já nejsem venku. Jo, aha, no tak to řeknu. Ale hodili by se nějaký ty. Oh. Hej, tak já už se asi taky nedokážu vrátit, já jsem úplně někam. A s hodně věcma teda. No, já taky. No jo, ale ty nemáš žádný věci to, protože jsem je pozbíral. Žádný věci nejsou 40 uhlí, 14 železa. No jo, ale... no, no tak to jo, ale to jsi vykutal teď. No teď? No. No. Hej, já se nedokážu vrátit. To je strašného uhlí. Hele, kočka. Já snad potkal jenom tuhle kočku. Ona, já taky ona... viděl kočku. Kočky dvě asi. No a já vidím dvě prasata. Mě prdnul krumpáč. Už na to dlabu. Ej, možná jsem se vrátil. Jo, jo, já jsem dobrý. A ona už je fakt asi tma. Jo, je tma, jsou zombíce. Jo, jo, jsou, je. Kde seš, kde seš? Ej, jo, já jsem doma. Já jsem dobrý. Já jsem se vrátil. Mě už bortnout? Ne, musím se vrátit. Já jsem se vrátil taky. To dokážeš. Tvoje, to dokážeš, ale... Hej, počkej, co já to zasadil? Jsou to brambory. Mám tady tu bramboru, nemám. Jo, zasadil jsem bramboru, dobrý. No tak asi tu věci. Jo. Já vypálím... Počkej, ještě. Já vypálím to... to uhlí, ty tři, a vyrobím si z toho krumpáč. Uhlí, železo, ne? Jo, železo, jasný, no. Uhelný krumpáč. No, ty... To by vypadalo. Porti mě. Víš, to se musíš vrátit. Ne, porti mě. Oh, shit. Abych tě portnul. Kdyby ale... ti to šlo. Dělej, portni. Portni. Poprvý a naposled. No, je naby. Tak dělej. Tak já tě portnu teda, no. A se mi fakt teda nechce. Tak dělej, jo. Počkej, já jdu zabít toho zombíka. Toho, ale já tě nechci portovat, to je podvádění, budem podvádět. Hej, další uhlí. Jako kdybychom to dostávali zdarma. No tak skoro zdarma. Ten u sněžného biomu. Počkej, takže tu už máme? Ne, jo. To si děláš srandu, ty si vzal tu lopatu, co jsem vyrobil, z toho železného. Ne, já to... Železnou lopatu si vzal? Proč vyrábíš železný lopaty? No to je jedno, ale... Ne, tak já nevím, kam jsi vzal to, ten iron. No já taky nevím, třeba jsi s tím umřel, já fakt nevím. Ale, ty bylo creeperovat. Myslím, že jsem vyráběl tu lopatu. Jo, porti mě, porti mě. No jo, počkej. Já, a je počkej, to podvádění. Počkej. Co? Je to podvádění. Tak dělej. Hej, já tě nemůžu portnout. Jak to? Milion zombíků. Hele, nech moje dveře. Jsem si je tu poctivě vykraftil. Vypadni. Dělej, dělej po mě. A jo, tak já už tě portuju. Jo, jak se portuje? Co? Jak moje port... jméno? Moje jméno, tvoje jméno, nebo... No, já nevím, jestli se portuje moje jméno a potom tvoje. A nebo tvoje a potom moje. Buď a nebo. Počkej, když dám to potom, shat.cz39, tak se na tebe portnu. Takže kdybych dal svoje a potom tvoje. Já to nevím. Ty vole, jestli se portnu za tebou, našel tak tě zabiju. Našel jsem chrám, kámo. Hej, když jsme byli to? Ne. Ty vole, a jdou po mě všichni. Já umřu. No tak jo, já už tě portuju, ale jestli se portnu za tebou, tak tě zabiju. Ty vole, dělej, já mám to nič kopu. Invalid.
Něco invalid. Invalid. Já nevím. Napsal jsem to po otiagin.cz, tomša.cz30. Počkej, já jsem to dal dohromady. Ne, ten player jakoby neexistuje, nebo já nevím. Dělej, je žáma po srdíčka. Já nevím, tak zdrhej, protože já tě prostě portnout nemůžu. Ale já nemůžu ani běhat. Gáme. Počkej, já zkusím napsat to moje jméno dohromady a malé. Prostě to nefunguje něco s playerem. Jo, to úplně halda těch, halda spiderů. Jak se jmenuju? Creeperover. Nechoďte po mně, já jsem vás... Já tě nemůžu portnout, protože to bere jako, že jsem asi napsal 3 jména. Já jsem váš přítel. Žiši. Ty vole. Počkej, jinak. Rychle. Tak se někam ukryj, ne? Topo. Jo, hele, takže topo. Target player je co? Počkej, ještě mi neportuj. Co je target player? Nevím, jako já zkusím přežít. Já musím vědět, co je target. Počkej, target, to seš ty jako. Takže když já napíšu tuto... No, tak to je fakt dobrý. Tak teď se za tebe... Ne, já nevím. Když napíšu target player, seš ty. A destination player, to jsem asi já. Takže se portneš asi na mě, nebo já se portnu za tebou. A když napíšu moje... A potom tvoje, tak se portnej za mnou. A já na svoje prostě napsat nemůžu. Protože to bere jako, že jsem napsal asi 3 jména, když já mám odťák mezera game.cz. Asi tam nemám mít mezery, nebo já nevím. Čekej. Takhle to dobře. Dám to a nic. To dám takhle. To je zase něco, asi že se nemůžu portnout na sebe, nebo... Počkej, já zkusím dát Tomša. Tomša, CZ. 39. Jo, jo hej, to je tohle, tak počkej, já projdu. Hej, ještě, když tak mě neportuje, jestli to... No, tak já už to zkouším, možná se portnu na tebe. Můžu to zkusit? Počkej, ještě ne. To zkusím najít, že? Protože jako chrám, to by se hodilo, kdyby... To bylo něco dobrýho. Já to jenom zkusím, když tak se zabiješ, ne, zase. Ale taky já tam mám věci, že? No tak se zabiješ a najdem to spolu. Já to zkouším, jo? Já taky. A zase nic, jakože je to moje jméno. Asi to kazí moje jméno. Když moje blbý jméno. A když napíšu jenom tohle, tak se portnu za tebou. A to se mi fakt psát nechce. Ty tak to napiš ty, ne? A potom moje jméno, dej to po moje jméno. Počkej, počkej. A portnej se za mnou. To je creeper. Jau. Hej, ne, jejich dítě malý. Pomoc. Jejich dítě. Oni mají dvě dítě. Pomoc. To nejsou děti, vole. Jsem moc mladý na to, až bych umřel. Invalidi, vole. Cože? Tak to ti někam. Tady je, tady toho je. Au. Já se bojím tady. Hej, může creeper. Nech moje peře, ty hajzlíku. Jo, vypadni, vypadni. Uhoř. Jo, našel jsem chrám. Uhoř. Já se bojím creepera. Bouchne creeper přes dveře nebo přes to? Nevím. Asi ne. Pomoc, pomoc, pomoc. Jo, asi jo, já fakt nevím. Kde jsem to umřel? Tady mám XPčka. Peci. Já smrdím. Shit. Ne, tak ne. Tak to smrdím. Je ze mě pach. Hej, no tak jako, tak... To v dalším díle, ne, natočíme, ne, prostě ty jdi do toho chrámu, potom se najdem, nebo se na mě portneš a v dalším díle budem pokračovat, ne? No, tak já nevím, že, ale tak... Ne? Už natáčíme asi 30 něco minut. No, tak počkej, já jdu do toho chrámu, nebo tam půjdem společně. No, potom. Prostě, no, třeba půjdem potom to, já to natočím do dalšího dílu.
No, počkej, ještě zkusím, jestli tady to někde nebude, poblíž. To je jedno, já to i tak to. Jako, ale že bychom se rozloučili společně. Tak se na ně portni. Ne. Tak já se portnu za tebou. No tak jo. No jo, ale potom hej, jak najdem... Hej, ovce, počkej. Hej, jak najdem potom tohleto. To nevím. Uděláme to v dalším díle, prostě. Tak jo. No tak, uvidíme se u dalšího dílu, bude to ta první série, ale díl druhý. A v tohleto prostě první díl byly začátky a takhle, v druhém díle taky už dobrý bude, pejlení, no. No, v druhém díle už možná natočíme ten chrám a potom, jak budeme chodit do jeskyně. A už budeme stavit no, prostě mám... náš barák nějaký lepší, no. No, tak, ale tak... Ať se najdem to, že jo, až si hodně třeba, no to se dořeší. No to prostě no, to... Ej, ne. No. Cože no, nejde? Takže v dalším díle, no, tak čau. No. Čau. Čau.